Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u tadyhletoho videa. Jedná se o speciál za 6000 odběratelů, čímž vám chci tímhletím způsobem taky poděkovat za tohleto nádherné číslo. Přesně před 2 rokama, nebo jo, jsou to asi 2 roky a měsíc, jsme dělali speciál za 3000 odběratelů mých top 10 nejoblíbenějších tanků ze hry. Tak jsem se rozhodl, že po 2 letech, když mám přesně 2x tolik subs, uděláme teda top 10 mých nejoblíbenějších tanků ze hry verze 2.0. To první video je jedno z nejsledovanějších videí na mém kanále celkově, takže já doufám, že se vám bude líbit i update po 2 letech, takže se pohodlně usaďte, vemte si nějaký pítíčko, nějaký snack a jdeme na to. Jelikož jsem tak nějak víceméně přestal hrát low týry, tak to budou převážně tanky 10. týru, jsou tady v podstatě jenom 2 low týry, jedna sedmička, jedna osmička, jedna devítka, jinak všechno desítky. Už nebudu dále předbíhat a vrhneme se na to. Na 10. pozici jsem se rozhodl umístit čínskýho sedmičkovýho lajta, stroj M41D, nebo M41D. Tenhle ten tank si mě naprosto získal kombinací své rychlosti, strašně dobrýho děla, zvýšenou alfou obrovskýho DPMka a celkově svou zábavností. Tenhle ten tančík jsme hráli s Xerotátou v četě, ještě na ně nemám ani 100 bitev, ale to se určitě brzo změní. A je to celkově strašně zábavný tank. Jelikož to je i prémiový tank, tak vydělává docela hodně pěkný kredity. Nahradil v podstatě Dragona, kterýho tady už v tomhletom seznamu z roku 2021 nenajdete. Dragon byl podle mě trošku zabitej metou, stále tu zůstává můj nejhranější tank ze hry, ale už ho vůbec nehraju. 9. příčku zaujímá 10ková francouzská kolektorská hevina, a to stroj AMX M454. Tenhle ten tank šel zatím získat pouze z vánočního eventu v roce 2020, kdy vám musel buď dropnout ze sněžítka, anebo jste ho získali, pokud jste otevřeli 10 sněžítek, což byl přesně můj případ. Mně si tenhle ten tank získal hlavně svojí pohyblivostí, plus máte úplně skvělý dělo, který má 480 alfů, dáváte velký bomby, máte 8 stupňů deprese, což vám nádherně nasvědčuje tomu, abyste hráli Haldown, protože tenhle ten stroj má takřka neprůstřelnou věž a vrchní plát taky hodně bomcuje. S tímhletím tankem jsem začal hrát poslední dobou opravdu hodně a je to rozhodně jedna z nejzábavnějších 10kových heaven dle mýho názoru. 8. příčku si hrdě drží Grill 15. Grill je dlouhodobě jedno z mých nejoblíbenějších 10kových TDček, v podstatě teďka moje aktuálně 2-3 nejoblíbenější TDčka jsou Kadibouda, Grill a Horina. Grill je naprosto úžasný díky svému dělu, kterýmu docela už před nějakou dobou opět zpátky buffly DPM, to znamená 10,6 reload s alfou 640 nám dělá krásných 3600 plus DPM, plus skvělá přesnost tohohle děla. Grill je navíc velmi pohyblivý, má 8 stupňů deprese, což vám dovoluje hrát v zajímavých pozicích a samozřejmě, když nahodíte maskovačku v nějakém keři, tak jste prostě nespotnutelní. Grill nám navíc, nebo celá linie na Grilla dostane navíc v peči 7.8, OP přesnost a spolliner proti héčkům, takže Grill bude o to lepší a Grill v peči 7.8 bude rozhodně jedna z nejlepších 10 úplně celé hry. 7. místo si drží Progetto 46, osmičkový prémiový Progetto, což je můj rozhodně nejoblíbenější osmičkový prémiák. Je to zásobník na 3 rány, má zvýšenou alfa na 240, takže dokáže způsobit opravdu spoustu damage. Jste velmi pohyblivý, máte 8 stupňů deprese a je to naprosto úžasný tank do čety. Já jsem si ho oblíbil hlavně díky tomu, že to je právě zásobník, jak asi víte, já miluju zásobníky a Progetto mi nabízí přesně to, co já od prémiáku očekávám, takže rozhodně, co se osmiček týče, protože to je za mě ta cesta. 6. příčku drží pravděpodobně EV4005 neboli Kadibouda neboli Shitbarna. Za mě asi ve zkratce nejlepší 10kový zásobník. Je to asi nejjednodušší tank na high damage bitvy díky tomu, že vy máte prostě obrovský potenciál toho zásobníku. Jste velmi pohyblivý, máte OP spotřebáky jak na přesnost, tak na pohyblivost, tak na interclip. Tím pádem je i velmi flexibilní. A dá se velmi variabilně poskládat, můžete ho hrát na agresivno, můžete ho hrát na camp, prostě je to něco naprosto unikátního. Je to extrémně dobrý tank do čety, četa 2 4005 a přísahám vám, že neprohráte ani jednou. Na 5. místě je 10kový britský light Vickers.
Je to naprosto úžasný light, který se chlubí svojí obrovskou pohyblivostí, největším dohledem z celé hry. Máte hejčka, který mají přes 100 mm penetrace, 440 alfů, 6,5 sekund reload, to znamená, že pokud máte možnost někoho hečkovat, tak jste naprosto ultimátní zabiják. Díky tomu, že máte i 10 stupňů deprese a velmi slušný turret armor, který teďka bohužel dostalo nerf, ale není to nic tak zásadního, tak se dá hrát i na Haldown, občas něco ocinká a je to strašně, strašně moc dobrý tank. V podstatě Vicker se považuje spíš jako metko díky tomu, že má opravdu turret armor, který ocinká, ale jelikož to je lehký tank, tak mu samozřejmě zůstává vlastnost, že za pohybu máte stejný kamo, jako když stojíte, což je právě výhoda lehkých tanků a Vickers na tom vydělává úplně nejvíc celý hry. Na čtvrtém místě se nachází ruská prémiová devítková zásobníková hevina, a to stroj K91. Opět, ano, další zásobník, ale já prostě zásobníky miluju. Je to za mě pravděpodobně nejlepší devítková hevina vůbec. Je to zásobník, který se chlubí tím, že máte 3x350, to znamená 1050 barst, úplně nádherný. Nabíjte zásobník velmi rychle a já jsem na tenhle stroj dělal několik videí a troufám si říct, že s tím, jaký má armor, jak kombinuje pohyblivost právě to výkonný dělo, tak tenhle ten stroj by mohl být jenom s lehoučkejma změnama, úplně bez problémů, tier 10. No a pokud potkáte osmičky, tak máte automaticky dobrou bitvu. No a na třetím místě máme Baťáčka. Je to zároveň jediný tank, který se objevil i v té 2 roky starý verzi mých top 10 nejoblíbenějších tanků a ten názor na něj se v podstatě nezměnil. Je to extrémně zábavný desítkový francouzský light, který má po těch buffech velmi dobrý dělo. To kamo, který má i light, je naprosto úžasný v kombinaci s tou výbornou pohyblivostí. Máte s tímhletím strojem výborný potenciál na potahání bitev, hlavně na otevřených mapách a je to prostě láska. Baťáček je moje srdcovka, je to jeden z mých 3 tanků desítkových, na kterých mám přes 1000 bitev a Let's go more. Asi velmi nečekaně se na druhou pozici, to znamená můj asi druhý nejoblíbenější tank ve hře aktuálně, dostal novej československý střední zásobník, a to právě TVPčko. Je to Burst God, který naprosto definuje to, co mě v té hře baví, jaký styl playstylu mě baví a je to rozhodně moje nejoblíbenější desítkový metko. Zásobník na 4 rány, 2 vteřiny mezi nima vám dovolují udělat za velmi krátkou dobu hodně damage, ale je to rozhodně nejtěžší desítkový metko na hraní, jedna z nejtěžších desítek na hraní vůbec. Potřebujete naprosto perfektně znát gameplay zásobníků, mapy, co si můžete a nemůžete dovolit, protože máte docela hodně dlouhej čas nabití celých zásobníků, a to přes 21, skoro 22 vteřin. Ale pokud všechno tohle to zvládnete, tak si z TVPčky můžete neskutečně moc zábavy a potaháte strašně moc bitev. No a mým nejoblíbenějším tankem z celé hry není nic jinýho než EV215B183. Kombinace naprosto úžasného děla a hrozně moc skillu, který potřebuje. Samozřejmě to je desítková francouzská zásobníková hevina MX50B. Je to rozhodně moje nejoblíbenější desítka, můj nejoblíbenější tank celkově a je to díky tomu, že tenhle ten stroj kombinuje a naprosto perfektně balancuje a vyvažuje pohyblivost, velmi troll armor, velmi dobrý dělo, zásobník na 3 rány, 400 alfa, 10 stupňů gun deprese, velmi slušný gun handling, velmi dobrá průbojnost a celkově s tím tankem se dají úžasně potahat bitvy. Pravděpodobně, pokud chodíte na streamy, pokud ne, měli byste to napravit. Jste viděli spoustu PADB gameplaye z mý strany na streamech a podle mě mi můžete potvrdit, že má PADBčko rozhodně něco do sebe. Ale je to moje nejoblíbenější desítka, moje nejhranější desítka a můj nejoblíbenější tank z celé hry. Taky právě proto ho mám na streamu v overlay a taky v outru. No a tohle to je teda seznam mých top 10 nejoblíbenějších tanků po 2 letech v roce 2021. Já bych sem chtěl moc krát poděkovat Goldimu, který tady ten speciál pro vás zprodukoval, protože moje střihačský skills nejsou rozhodně tak dobrý, takže rozhodně poděkujte Goldimu dole v komentářích, zaslouží si to. A dolů do komentářů mi klidně napište, jakých je vašich top 10 nejoblíbenějších tanků ve hře. Třeba se na nějakém tanku shodneme.
Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, tak rozhodně nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud jsi tady na kanálu novej, tak nezapomeň odebírat, ať ti neuniknou žádný videa a streamy. Děkuju mockrát za vaši podporu a za 6000 subs a doufám, že brzo budeme natáčet speciál třeba za 8. Díky moc, mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu. Ahoj.